objevila. Díky. Za co? Že jsi tady objevil. Já... Že jsem co? Ztratil jsi řeč? Já omlouvám se, princezno. Já už musím jít. No ne, taky člověk. Má přece nos a oči a... Ne, to tedy není. Zítra to udělám, líp řeknu. Paul, princezno. Vy jste ta nejpůvabnější žena na světě. Voníte jako šeřík, lilie, růže. Vaše lehké ladné pohyby jsou vhodný kazely a jas vašich krásných očí se rovná září perel. Máte perlové oči. Ne, Paulo, princezno, já mám... Vy máte... Gazelí. Vy máte gazelí oči. Cože mám, prosím? Vy, princezno, vy, růže, lily, šeřík. Ty jsi květina? Už toho chudáčka nechá. Já a květina? Já jsem přece skulil 7 jednou ranou. Ano! Řítili se na mě odevšad a já jsem se rozmáknul a pak jsem se otočil kolem dokola. Přitom jsem musel napnout všechny svoje spavy. Bojovně jsem vykřikl a rozuzil se a potom jsem udeřil. No tam bys asi nedoskočil. Dívaj. Je úplně Ladi, stejný dívaj. Hlupý jako ostatní hlupáci. Dívaj, tam bys nedoskočil. No a co? To není, ale je. Ne. Ty pak nechápeš, co se s ním děje? Tu svatbu nesmíme v žádném případě odložit. Říše je v nebezpečí výsosti. Všiml jste si vůbec, jak si vaše dcera toho přivandrovalého sedmibíce prohlížela? Musíte zasáhnout. Tvoje úcty, vaše výsosti. My máme strach! Rušíte! Co pak se děje? Jde o toho nového. Nejsme zvyklí soupeřit s mužem, který skoro 7 jednou ranou. Když s ním budeme mít spola, on si naštáme a půjde 7 a my jsme jenom si... Děti, ten nový je milý. A udělal na mě vynikající dojem. Prosím, nemluvte o něm špatně. Ale možná, že u něj utřímají pravdu výsosti. Co se stane, až ten věc použije svou sílu proti nám? Co se stane, až všechny porazí ním a nás výsosti a pak si sedne na váš trůn? Prosím, buď ticha, nelíbí se mi, co slyší. Ten nový zůstal. Dost řečí, konec, tečka a už běžte pryč. Moje kapky, král musí odpočívat. Ne, počkejte, dostal jsem nápad, který vyřeší tenhle problém i všechny ostatní, dokonce jednou ranou. On koktá, chápeš? Vždycky, když se mnou mluví, tak jenom koktá. Proč si myslíš, že tomu tak je? Pravděpodobně má vadu řeči. Vadu řeči? Válečníku! Takže jde tam dojdu? Jo. Nemá! Vy jste mě volal? Jedná se mi o to, někde na jihu v lesích naší země žijí dva děsivý obci. Rabují, mordují, ustroší, pálí a působí v naší země veliké škody. Doposud jsem tak poznal spoustu mužů. Teď už ovšem do jednoho leží na královském hřbitově a jsou dávno pod řetkvičkami.
I to říkám. Bohužel jsou všichni mrtví a já jsem toho, ale to nemohli. Takže co mám dělat? Má přeci oba ty obry zabít. I to říkám. Když tedy tak zdatný válečník, musíš tyhle životu nebezpečné. Ne, radši ne. Umřel bys přitom, vždyť neexistují žádné zbraně ani žádní lidé, kteří by tyto dva obry mohli někdy zdolat. Tak dost, to stačí, není to dobrý. Můj kamoš ho má. Víš, co s tím máte, prostě běžte zpátky, já s ním promluvím. Když ty obry skutečně zabiješ, tak ti mohu dát 100 zlatáků jako odměnu. Ne. Když ty obry zabiješ, tak ti dám tvůj království jako věnu a celou moji dceru za manželku. Vaší princeznu Paulu? Za ženu? Víš, co o tom se nemluvilo. Je to tak vždy. Zachránce říše dostane tvůj království a celou dceru za manželku. Nebo celého syna. Podle toho, co se namane a o co je zájem. Hej, pojď. Tak se drž, chlapče. Děti. Dej na sebe pozor. Co? Co? Hej. Máme vnádrana. Tady. Měli podat téma. Ten hlupák si myslí, že mě čeká bohatství a princezna. Přitom míří do náruče smrti. Naše výsost dneska vypadá uchvatně. Já už se potěším na naši svatbu. Buď sticha, ty ohysto. Na voraček a vyponěl na konec. No. No. A kýčenko. No, no, prober se! Tak už jsme tady. To je ten les. A? Počkejte tady, já to...